partnery České asociace amerického fotbalu a ČAF TV jsou Under Armour, váš tréninkový partner. Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality. Wilson, dodavatel míčů na americký fotbal. Bayer Team Sports, provozovatel serveru BikeAthletic.cz. Na partnerství záleží. Je středa a to znamená, že jsme tady opět s premiérovým dílem ČAF TV, tentokrát s pořadovým číslem 3. Už po druhé v letošní sezóně jsme se podívali do Brna, kde se představil jeden z možných adeptů na finále slovenská Trnava Bulldogs. Naše kamery pochopitelně nechyběly ani na druhém víkendovém zápase. Ve šlágru kola se na stadionu v pražské Hostivaři utkali domácí Prague Lions s příbramskými Bobcats. V rubrice téma víkendu nás tentokrát zajímalo, jaký názor panuje mezi hráči ohledně angažování zahraničních importů. Tak pojďme na to. Úvodní dva zápasy, které brněnští alligátoři v letošním ročníku Divize 1 sehráli, nám zcela jednoznačně ukázaly, jaké jsou výkonnostní mantinely tohoto několika odchody oslabeného a zraněními zužovaného kádru. Ani souboj se slovenskou Trnavou totiž výrazné zlepšení nepřinesl, i když tentokrát Jihomoravanům rozhodně nešla upřít bojovnost a nasazení. Kvalita a zkušenost zbývajících týmů naší elitní divize je totiž momentálně na mnohem vyšším levelu. Trnavským Bulldogům tak stačil k vítězství průměrný výkon, který byl ovšem podpořen výbornou defenzívou, které královal 140-kilový pořízek John Booker. Hostující defense za celý zápas prakticky nepustila ofenzívu Gators ani na dostřel své koncové zóny a jako doposud jediný tým Divize 1 si připsala na svůj vrub zápas s čistým kontem. Ofenzivní transporter slovenského celku řízený pilotem Bútorou se tentokrát rozjížděl pomaleji a namísto dlouhých pasů, které quarterback Bulldogů předváděl v utkání proti Black Panthers, zásoboval nyní své spoluhráče spíše kratšími nebo středně dlouhými přihrávkami. Hned z prvního driveu hostí se dokázal prosadit americký import Kobe Ham, který díky marotce Bulldogů působil jak v útoku, tak v obraně. Druhý touchdown Trnavy přišel těsně před pauzou a nutno podotknout, že k němu Bulldogi přišli hodně lacino. Josef Nádajský vlétl do přihrávky Fortelného a z hranice 4 yardů si doběhl pro interception return. Úspěšný extra point Michala Lerince pak upravil poločasové skóre na 0-13. Průměrný zápas, ve kterém hosté kontrolovali hru, byl k vidění i po přestávce. Alligators se v této fázi museli navíc obejít bez svého quarterbacka Tomáše Fortelného, který na vlastní kůži pocítil tvrdost trnavské defense a s naraženým ramenem ze zápasu odstoupil. Už tak neplodná útočná vozba Brna dostala tímto další trhlinu, neboť Jan Groborc, který na postu quarterbacka nahradil Fortelného, se spíše na hřišti hledal a jeho pasy často končily v zemi nikoho. Bulldogs všechny své touchdowny rozdělili stejným dílem do jednotlivých čtvrtin. V našem výčtu nám tak chybí ten z části třetí, o který se postaral opět univerzál Kobe Ham. Na konečných 0-26 z pohledu domácích pak uzavřel wide receiver Michal Lerinc. Tento zápas vidím jako nejlepší, co jsme zatím odehráli. Je to oproti minulému týdnu, je to úplně jako jiný tým, mám pocit. Kouč nám hlavně po zápase s Příbramí nám dost promluvil do duše a dost nám vysvětlil, jak to má být a co po nás chce. To nás taky dost jako zvedlo a i ten přístup je jiný. Dneska šlo vidět na klukách, že opravdu velký nadšení, jo, že všichni jsme chtěli hrát až do konce. Vždycky v těch kritických momentech jsme udělali nějakou chybu, třeba včetně mýho interceptionu, který se vrátil do touchdownu.
Jo. Chybí nám vždycky nějaký ten kousek k tomu, aby jsme se dostali ještě dál. Určitě jsme spokojení s vítězstvím, ale nejsme úplně spokojení s určitými fázami na naší hry. Hlavně ofenzivně se musíme zlepšovat. Special týmy, které mali velký problém v prvom zápase, se výrazně zlepšili. Defenzíva udržala Brno na nule, takže tam je spokojenost. Napriek tomu, že teda kvalita Brna je pravděpodobně trochu nižší v celé lize, ale respektujeme ten tým a takisto mohli vyhrát nad nami. Takže celkovo jsme spokojení, ale stále musíme pracovat na zlepšování různých prvků naší hry. Mám z toho zápasu celkem dobrý pocit. Udělali jsme několik chyb, ale celkově s vítězstvím musíme být spokojení. Užívám si to, že mohu hrát na obou polech hry, to znamená jak v obraně, v útoku, tak ve special týmech, protože jsem tady od toho, abych týmu maximálně pomohl. Zároveň se tím udržuji v kondici a doufám, že to zvýší úroveň celého týmu. Letošní sezónu jsme prostě outsider. Jo, pro celou divizi A jsme outsider, takže my akorát můžeme jenom překvapit. Že jo? Nám prostě chybí zhruba 15 kluků, jako fakt máme strašně moc zranění, včetně mě dneska. Jo, a to nás trápí už od začátku sezóny. Máme dva nový receivery, kteří hrajou tady ten fotbal 4 měsíce. Jo, to je pak strašně těžký. Když se koukneme do dalších týmů, třeba tak například dneska kluci z Trnavy, tak ti kluci hrajou spolu už 2-3 roky. Jo, a to je podle mě ten největší rozdíl. Mám pocit, že po každou sezónu začínáme s úplně jiným týmem. Jo, je to o tom, že ti hráči buď přichází noví a odchází ti zkušení. Minulou sezónu, když tady byl Ferny, předal nám hromadu zkušeností, byli jsme prostě našlapaní a všichni jsme čekali, že prostě skončíme ve finále, což se nějak nepovedlo, jestli ti kluci ztratili motivaci nebo já nevím, ale prostě hromada jich odešlo, ale přišli noví talenti, ale ti se musí vyhrát. Jo, americkým fotbalistou se prostě člověk nestává za sezónu, to je prostě otázka mnoha sezón a mnoha zkušeností. Sportovní areál v pražské Hostivaři byl uplynulou neděli dějištěm klání dvou rivalů a zároveň týmu, které usilují o svržení české nadvlády mistrovského týmu Black Panthers. Hosté nemohli tentokrát počítat s running backem Petrem Datlem. Na stejný post se ale po zranění vrátil Pavel Tumpach a tak ranová síla Bobcats měla být ještě údernější. Do role mírného favorita byli pasováni Středočeši, a to i přesto, že domácí výběr angažoval v minulém týdnu další posilu z amerického Oregonu, a sice zadáka Nikolase Koula. Mezi našimi dvěma týmama je velká rivalita. Ohledně na loňský semifinále, kdy jsme Pražské Lions porazili a na jejich úkor jsme postoupili do finále. Ale to si myslím, že hodně posilnili quarterbackem a ještě Českou ligou nevyzkoušeným receiverem. Tak si myslím, že to bude velice zajímavá hra s obou stran. Určitě se těším na ten první zápas, je to první domácí, takže máme co ukázat a je to taky první utkání proti Příbrami, který máme hodně co vracet a myslím, že tohle utkání ukáže hodně, co od nás čeká v této sezóně a my sami zjistíme, co můžeme čekat. Koučové vlastně po loňském semifinále to hodně leželo v hlavě, takže koučové samozřejmě byli 100% připravení a nesmíme mít takové chyby, jako jsme měli proti Brnu, žádné penalty, hloupé a podobné věci a musíme prostě chytat všechny balóny a 100%, ale nesmíme udělat chybu nikde. Nejvíc jsme dbali na to, aby jsme si dali pozor na běhavého quarterbacka a samozřejmě musíme zesílit ještě naší secondary, protože přece jenom mají tam dva kluky, dva kamarády z Oregonu, kteří spolu budou táhnout celý zápas. Tak to je asi to nejdůležitější, na co jsme si dávali pozor a na co si budeme dávat pozor i dnes. Náš tým potřebuje ještě trošku nabudit a probudit sebe ty lvy a aby jsme je prostě porazili. No. Smečka lvů ale z kraje zápasu příliš nabuzeně nepůsobila. Tato slova dokládá hned první drive Příbrami, ve kterém bez většího zájmu pražských zadáků prosvištěl až do koncové zóny Columbus Givens. K
následnému extrapointu se na místo stabilního kikra Jakuba Slámy postavil tentokrát Vojtěch Podhradský a zamířil přesně. V polovině prvního dějství dal o sobě poprvé vědět čerstvý import z Oregonu Nicholas Cole, když takto složil Martina Hamzu. Domácí výběr ovšem ani tato situace neprobudila z letargie a neustále museli čelit aktivnímu útoku Bobcats. I díky tomuto big play z podání dvojice Givens Kučera z konce první čtvrtiny měli hosté hned dvakrát po sobě zajímavou pozici k pokusu o field goal. V prvním případě ale střelu Podhradského zblokoval David Michálek a v tom druhém chyběla Slámovi pro změnu délka. Po zemi to jde červeným rysům o poznání lépe a dvojnásob to platí, pokud se míče chopí Columbus Givens. Ani v tomto případě lvy příliš netrhali. Příbram se tak zásluhou amerického quarterbacka a úspěšného kiku Podhradského dostalo do 14-bodového trháku. Útočné snažení lvů často srážely nepřesné snapy a nedůrazná offense line, což se ale ještě před koncem poločasu zlepšilo a quarterback Haynes měl konečně dostatek času a prostoru, aby mohl naplno rozvinout svoji kreativitu. Nejprve dvakrát po sobě našel nekrytého Lukačíka a pak z prostoru příbramské red zóny vybídl ke skorování Lukáše Růžka. 22-letý running back, který celou loňskou sezónu kvůli zranění vynechal, si s nelehkou situací poradil na jedničku a vrátil Prague Lions do hry. Do druhé půle vlétli domácí lvy tak, jak se na krále zvířat sluší a patří. Jejich ofenzivní orchestr dirigoval kdo jiný než Dustin Haynes a z jeho další milimetrové přihrávky vytěžil Roman Pivovarník pro svůj tým druhý 6-bodový příspěvek v utkání. Spolupráce Američanů Givense s Davisem zafungovala i v tomto zápase a druhý jmenovaný, ač na něm viselo hned několik protihráčů, dotlačil šišku až do endzóny Lions. Ani tento moment psychikou domácích nikterak neotřásl a na Davisův touchdown dokázali lvy okamžitě odpovědět. Na konci tohoto rychlodrajvu byla opět osvědčená spolupráce po ose Haynes, Pivovarník. Marek Suchý byl poprvé v zápase při dvoubodovém potvrzení Lions úspěšný a domácí rázem ztráceli už pouze bod. Obraz hry byl i nadále neměný. V euforii hrající skvadra v oranžovo-modrých dresech stupňovala svůj tlak a díky Marku Suchému se na začátku poslední čtvrtiny dostala poprvé v utkání do vedení. Když pak necelých 5 minut před závěrečným hvizdem 74 jardů dlouhým ranem přebrousil hostující sidelineu rychlý Lukáš Růžek, zápasový obrat byl definitivně dokonán. Z téhle rány se už příbramští Bobcats vzpamatovat nedokázali a po Černých panterech jim další porážku v sezóně uštědřil i druhý pražský celek. Lions tak po výhře 36-21 zůstávají letos i nadále bez porážky. Tahle výhra pro nás znamená určitě hodně. Byli jsme podle mě outsider v tomhle zápase, nebo nečekalo se, že Bobcaty porazíme. Obzvlášť potom, jak to dopadlo minulý rok, tak já jsem neskutečně rád, myslím, že celý tým je strašně rád, že se nám to povedlo. Letos věřili jsme, že můžeme porazit, že na ně máme a myslím, že jsme to dneska ukázali. Favoriti jsme byli asi mírnější, ale prostě to jsou malí kluci, kteří do toho jdou po hlavě elánem a prostě bylo vidět, že my jsme to nezapracovali na té skautové obraně a útoku, kde potom poločas jsme vlastně vyhráli o jeden touchdown, nějakých 14-6 a pak jsme se nějak spozdili a začali jsme dělat víc kejpů, prostě což oni využili. Já si myslím, že
důležitý pro nás bylo ta poločasová pauza, protože my jsme do toho zápasu nestoupili úplně dobře. Začátek nám úplně nevyšel, ale v poločase jsme si to vyříkali. Udělali jsme nějaký malý změny, Bobkyti na ně nedokázali zareagovat a myslím si, že to byl takový jako hlavní důvod, proč jsme vyhráli a proč ten druhý poločas vypadal tak, jak vypadal. Hlavní zlom byl v tom, že jim začala vycházet pasová hra a nám zase naopak přestala fungovat tak, jak by měla. Vlastně. My jsme se snažili dávat další dlouhý pasy. Normálně při tréninku a při zápasech nám to vychází, ale bohužel dneska byl špatný den pro tyhle dlouhý pasy. Takže klukům to prostě nechytalo tak, jak by měl. First of all, heads up for the Lions. The Lions play a great second half. V prvé řadě gratuluji Lionům k vítězství a co říci k zápasu. V první polovině jsme měli několik možností ke skórování, ale nevyužili jsme je, čímž jsme se připravili o větší náskok. V druhé polovině jsme se porazili sami svýma chybama, které jsme neustále dokola opakovali. Lioni toho dokázali využít a jenom pozitiva k jejich coachingu a výkonu. První poločas nebyl z naší strany vůbec dobrý, neplnili jsme si svoje povinnosti a soupeři jsme dovolili velice snadno skórovat. Po přestávce jsme si to vyříkali a na hřiště vstoupil úplně jiný tým, který makal na všech postech, dal do toho všechno a to vedlo k vítězství. Jsem na svůj tým moc pyšný. The Lions is a great football team. You don't can say lost here. The Lions is as great as the Oregon Ducks. Lions jsou výborný manšaft, mají skvělého quarterbacka, nového kouče. Teď se posílili o dalšího hráče z Oregonu, takže jsem čekal, že to bude těžké a velmi těsné. Očekával jsem takových 20, 21 nebo 40, 41. Ještě jednou velký respekt k Lionům. Je vidět, že teď jsou tady tři týmy, které se poperou o Czech Bowl a bohužel pro nás jsou to Lions, kteří jsou teď nejblíže tomu, aby vyzvali Pantery. And the Lions is right now the challenge on number one for the Black Panthers. We're never thinking past anything besides our next day, you know, our next practice. Nekoukáme daleko do budoucnosti, ale soustředíme se na to, co bude další den. Jenom poctivá každodenní práce nás dovede k úspěchu. Na tréninku klukům říkám, že na ně budu občas tvrdej a nemusí to být pokaždé příjemné, ale pak za to budou sklízet dividendy a bude nás to všechny posouvat dopředu. Dnešní zápas to jenom potvrdil. Já si myslím, že určitě mají importi smysl v České republice a hodně se to v posledních pár letech, asi poslední dva roky, i týmy z nižších divis si berou vlastně importy amerických hráče, kterým předávají svoje zkušenosti, kde vlastně oni vyrůstají s fotbalem, oni to hrajou opravdu odmala, to znamená, že mají spoustu vědomostí, které můžou předat. Zase na druhou stranu je potřeba brát si hráče, který opravdu mají co předat, aby to nebyly opravdu jenom třeba Američani, kteří hráli pár let, to pak nemá žádný smysl. Ale určitě importi dobrá věc, spousta týmů je podepisuje vlastně na tuhle sezonu, tuším, že skoro všechny týmy, kromě Brna nějakého importa mají. Určitě základ je quarterback, ale myslím si, že taky velkou posilou v uvozovkách je na pozici trenéra. To znamená, že když přivedete dobrýho trenéra, ten vám může zvednout ty vaše hráče, co už tam máte, ale když by se to vzal čistě jako hráč, který je v poli a hraje, tak by to měl být quarterback, pokud nemáte vlastního dobrýho quarterbacka. Máme druhý rok po sobě Kyla a je to opravdu znát, že ten víme, co od něho čekat, on ví, co čekat od nás a je to ohromný skok a můžeme vlastně pracovat na něčem, co jsme započali. To znamená, že ta kontinuita je tam dobrá, ale zase rozumím, že ty importi mají taky vlastní životy, oni se třeba chtějí jenom na rok jet, prostě si podívat po Evropě a je to hrozně složitý, ale čím díl ten hráč tady je a kdyby podával nějaký dobrý výsledky, tak ta kontinuita je určitě dobrá. Co se týká amerických importů, můžem povedat, že vždy, keď přišli, tak pozdvihli či už tréninkovú úroveň alebo vedomostnú, taktickú, ale aj samotné hranie na ihrisku. My ako Trnava Bulldogs sme jednoznačne za používanie importov. Môžem povedať, že sme skúsili importov na rôznych pozíciách a vždy nám to pomohlo.
Na druhé straně chápem tu obavu, že namísto toho, aby se zlepšovali ty týmy samými hráčmi, tak si prostě donesu zahraničnú posilu a potom týmy, které to finančně nejsou schopné spravit, nejsou konkurenceschopné. Ale bohužel hráme ten nejvyšší level, tak prostě nevidím problém. My s importami vůbec nevidíme problém, právě že to podporujeme a vidíme obrovský přínos do našeho týmu, co se týká importů. My jsme se pustili cestou, že se snažíme naše importy vracet naspäť. Minulý rok došel TJ, v druhý rok bohužel musel odísť. Tento rok se nám podarilo, aby Hans a John Booker se vrátili a je vidět, že oni pokračují v té práci, kterou byli minulý rok. Takisto Black Panthers, podarilo se jim přinést quarterback, kterého mali i minulý rok. To znamená, snažíme se systematicky s těmi importami pracovat. Není to len o tom, že si někoho vybereme, přineseme a prostě na budoucí rok už toho člověka nepoznáme. Takže preto aj potom hráči sú schopní na tom ďalej stavať, pretože ho poznajú už ako trénera, vedia, ako myslí, vedia, čo im dáva a tie vedomosti, ktoré dostávate, neexistuje, aby žiadny slovenský alebo český coach bol na takej úrovni ako ktorýkoľvek hráč, poviem príklad, ako John, ktorý hrával v NFL. To zatiaľ som sa nestretol s takým coachom. Na závěr určitě neuškodí krátká rekapitulace toho nejdůležitějšího, co třetí hrací víkend nabídl. V sobotním duelu zvládla Trnava Bulldogs úlohu favorita a mimo jiné díky dvěma touchdownům Kobeho Hema a bezchybné obraně si na své konto připsala premiérové vítězství v letošním ročníku Divize 1. Zápas dvou poločasů. Tak by se dalo také charakterizovat utkání víkendu mezi pražskými Lvy a příbramskými Bobcats. Zatímco v tom prvním tahali za další konec provazu hosté, ten druhý jednoznačně vyzněl ve prospěch domácích. Lví smečka na čel s quarterbackem Heincem rozebrala příbramskou defense do posledního šroubku a po loňské rozporuplné sezóně jasně ukázala, že je zpátky ve hře o mety nejvyšší. Zda se pražským Lvům podaří udržet letošní neporazitelnost i na horké půdě Trnavy, se dozvíte už příští týden v dalším pokračování ČAV TV. Do té doby se mějte fajn a zachovejte nám přízeň. Partnery České asociace amerického fotbalu a ČAV TV jsou Under Armour, váš tréninkový partner. Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality. Wilson, dodavatel míčů na americký fotbal. Bayer Team Sports, provozovatel serveru BikeAthletic.cz. Na partnerství záleží.